Tohle je Prostor X a mým hostem je herec Vladimír Polívka. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Je vám bližší film nebo divadlo? Co preferujete? Tady je u té otázky, která teda nepadla poprvé, ale vždycky těžký se vyhnout nějakému kliše. Ale já musím říct, že to divadlo je prostě v něčem tak jedinečný a že ten kontakt je mi bližší s těma lidma. Třeba teď vlastně, když se tak jako streamuje všeobecně a streamuje se do prázdného sálu, tak je to, tam je to teprve cítit, jak moc je to publikum vlastně vzácný. A takový člověk, který třeba nehraje divadlo, nebo třeba prostě jenom vlastně streamuje, tak s tím vůbec nemá žádný problém, ale kdyby tam sedělo 400 lidí, já to nechci říct prostě, no tak bude mít stres. Chybí vám to hodně, teď, když nemůžete mít kontakt s těmi diváky a obecně s lidmi? No, tak já pracuji v Davidském divadle, kde to je vlastně taková skupina lidí, který si navzájem chybí, primárně bych řekl jako lidi, a to divadlo je strašně pro všechny důležitý, jasně, ale musím na jednu stranu říct, že za posledních 11 let jsem toho udělal, jako musím říct docela, a že si vlastně trošku užívám, že ležím jako třeba i na té zahradě a mám takový ty drobný zranění, vám můžu ukázat jako z těch záhonků a vlastně, vlastně si to trošku užívám, že dělám něco jiného, ale to už nebude určitě trvat dlouho, no. Když to řeknu takhle, že to je omezený. Využíváte toho pro nějakou jakoby alternativní aktivitu, no, kterou jsem třeba předtím neměl čas a je to takový jakoby odpočinek. Přesně tak, jakože vlastně se snažím to dobře využít a hlavně nepřistoupit, že některý lidi vlastně tak jako skuhraj nebo skučí a mezi těma hercema se to občas i nosí a to já strašně se odmítnu. No tak jako, že vlastně OSVČ a že teď že si musí utáhnout a to. Všichni to mají jako těžký. Jo, všichni mají roušky teď prostě. Je to takový, že vystupovat z toho tím, že vlastně mě to nějak jako, že tak jako si stěžuju a skučím, to mě přijde takový vlastně, že by... Takže já si vlastně snažím tohle nedělat a využít ten čas nějakým způsobem vlastně pro sebe produktivně. Na druhou stranu, když vaši kolegové třeba nemají peníze a podobně, mají prostě problémy víc, tak to asi těžko pak neskučet, nebo máte pocit, že to je trošku přehnaný? Ne, já neříkám, že ty problémy nejsou, nebo že je nemáme. Já je taky mám, jako, ale spíš prostě naopak těm lidem, kteří ty problémy mají, ale třeba jsou v bytové jednotce se třema dětma, jako jeden je prostě chlapík, který prostě o svou práci přišel právě primárně kvůli tomu, stejně jako my, tím samým způsobem, ale ty úspory třeba nemá vůbec žádný, jako. A tam je na místě vlastně nějaký, a teď, když se dívá prostě na rozhovor a vidí tam někoho, koho vídá denně v televizi, tak tomu rozhodně nepomůže tím, že prostě bude dělat, no jo, jsem teďko, jako. Naopak spíš se snažit, nebo já jsem toho názoru, že se k tomu má jít jako víc z mojí strany teda, jako spíš ty lidi vlastně ubezpečit, nebo pomoct tomu vlastně, jak to říct? Přiblížit se jim. Přiblížit se jim spíš, než si jim oddalovat tím, že jsme na tom nějak hůř, nedej bože, což si myslím, že zdaleka tak není, jako v mnoha případech. Vy jste řekl v rozhovoru pro Hospodářské noviny před asi 4 lety, že točíte filmy proto, abyste mohl hrát divadlo. Platí to pořád? Ne, to si myslím, to muselo být v nějakém kontextu. Asi takhle není. To jsem asi možná v tou dobu musel točit něco, co mě muselo dostávat z nějaké finanční tísně právě. Možná. Já nevím. Vy jste tam přímo mluvil o tom, že vlastně díky těm filmům pak můžete se věnovat čas právě divadlu, že jakoby je tam ta finanční stránka, kterou vám třeba pokryjou ty filmy. No, něco jakoby některé filmy, musím říct, nebo některý díla, z tohohle určitě to z toho vyplývá, že vlastně jsou z části kvůli to v té finanční jistotě, protože určitě na divadle se to nevydělá. Ale naštěstí, že u mě v naprosté většině ty filmy dělám, protože mě zajímají. Takže to není tak, že byste si vydělávalo v televizi na to, abyste mohli si dělat, co chcete v divadle? Ne, to jsem možná nějak řekl, protože jsem chtěl něco nějak odpovědět rafinovaně, ale to snad ani už není pravda, teda bych řekl. To divadlo, vy jste řekl, že je tam ten kontakt s divákem a že je jakoby upřímnější, pochopil jsem to správně? To, v tom je vám blížší než třeba ten film? No ne, třeba na divadle to je určitě pro mě tak, že tam to vzniká v nějak
okamžitě všechno. Hmm. Na tom tomu můžete strašlivě pomoct, jako jo, ale u toho filmu to přece jenom projde všema těma postprodukcí. Hmm. Zvukem střih je nesmírně důležitý pro ten film. Ten režisér a tam je strašně moc lidí, kteří to ovlivňují, to dění. Hmm. A u toho divadla prostě tam přece jenom stojíte vy s ostatníma a vlastně to, co vzniká, a je to vlastně tak okamžitý a už to nikdy nezůstane. Už to nikdy nebude stejný. A v tom to je nějakým způsobem kouzelný. Nebo dobrý divadlo by podle mě nemělo být nikdy stejný. Je autentičtější možná trochu. Určitě. Když to řeknete správně, tak je to... Na druhou stranu prostě to člověk, jak říkám, no, může ovlivnit. Jako může na to mít prostě větší vliv. Hmm. Já si přečetl scénář od filmu teď nedávno, prostě měl velký úspěch, ale když jsem ten scénář četl, tak jsem si říkal, dobře, tak to bude taková romantická komedie, příjemná. Hmm. Ale vůbec jsem zatím nečekal, že by to mělo takovýhle úspěch. Takže ono se to strašně i těžko dá poznat. A co to bylo za film? Film Ženy v běhu. Hmm. Mě to jako překvapilo hrozně. Hmm. Protože jsem si říkal, že to bude příjemný, to je hezký film, že to jako rozumím, jak to chtějí stavět. Ale tak mě to překvapilo a právě to znamená i to, že prostě buď se já vůbec nevyznám, nebo prostě ten těch mocností tam u toho je strašně moc. Hmm. Bude možná oboje tak trochu, ne? Bude možná oboje. Jsou nějaké filmy, které byste jakoby nechtěli? Ne, rozhodně se víc vyznám, třeba takhle, když to řeknu, tak já se víc vyznám v divadle, než třeba u toho filmu. Hmm. To je prostě, já vlastně ani moc nevím, co třeba, když jak to dělá producent, že jo, ten to dělá, ale musí získat to publikum, musí vědět, co je zajímá, jakým způsobem to udělat, aby to prostě přitáhlo co nejvíc lidí. Hmm. No tak na tohle jsem úplně... Mně vždycky přijde, tohle nikoho nemůže přitáhnout. Jsou nějaké filmy, které byste nechtěli dělat, nebo které odmítáte už teď? No, filmy... Teď jste zmínil tu romantickou komedii, tak ty to asi nejsou, ale... No ne, tak jako... To vlastně není nic proti ničemu. Na druhou stranu prostě opravdu to vždycky je tak, že to je něco špatný, může být něco špatný, ale bavit, může být něco vlastně hrozně dobrý a vůbec nikoho nebavit. Jakoby nebo nebavit to, že to získá prostě pár desítek diváků, který to ocení. A vy můžete být jedním z nich, ale to prostě neznamená, že... Je to lepší. Že to je lepší, no. Nebo jako rozumíte, ty v těch vkusů, ty lidi, co... těch vkusů a možností, jako... co lidi chtějí a nechtějí, je strašně moc. Každý člověk je individuální na to, aby si o tom řekl svoje. Takže nějaké jako odsuzování něčeho, to, co třeba je míň kvalitní nebo míň jakoby nějaký hodnotný, toho jste asi dalek, jestli to vidím správně, slyším. No ne, no tak jasně, že to člověk nějak pociťuje, ale já to o tom nerad jako hodnotím, protože přesně každý jako člověk to, každý člověk má svůj vlastní vkus a to, že třeba oceníte, že máte rád nějaký nekonečný seriál, a já řeknu, já bych se na to fakt nikdy nedíval. Ten člověk řekne, a je to mé člověk, se kterým já mluvím moc rád a je vtipnej a chytrej. Hmm. A řekne, mě to ale baví, to mám rád, já si to pouštím. Rozumíte, to neznamená, že je člověk nějaký, když má rád něco. Hmm. Víte, co myslím, když se takhle zhrnu. Takže v té individuálnosti toho diváka se prostě já vůbec neorientuju, ale nikoho neodsuzuju za nic. O tom člověku... Což se právě možná před těma 5 rokama ještě nedělo. No, to možná dělalo. Se možná to soudil, takový to odsuzování, možná, že prostě ten čas to taky třeba člověk... Máte pocit, že se v tom nevyvíjíte nějak? Jakoby, no, jak se jako díváte soudech, i na ostatní lidi? No, jako asi ne v tom třeba, nevím, jako to asi je na divákovi zjistit, jestli se vyvíjím v tom umění jako takovým, ale v umění chápání lidí jsem se rozhodně vyvinul. Já vás ocituji ještě jednu z toho rozhovoru starého, možná se už teda nepoznáte. Kde to byl ten rozhovor? V Hospodářských novinách, v jejich magazínu. To no. Televize to je branže, to je dáno, co člověk musí umět dělat a musí se umět prezentovat. Hmm. Umíte se prezentovat nebo neumíte? No to je zajímavé. Vzhledem k tomu, že tady vlastně s váma sedím, tak se nějakým způsobem prezentuju. Ale jestli to umím, to je spíš jako vlastně vždycky daný v tom se jako orientovat, co ten člověk tu danou chvíli chce nebo potřebuje, nebo co ho někam třeba... Já jsem dělal seriál s Davidem Matáskem. A mě to prostě strašně bavilo, to natáčení. A já jsem vlastně si říkal, proč jsem se tak dlouho vyhýbal tomu, že budu dělat něco, že budu dělat třeba seriál nějaký takovýhle. A říkal jsem si, proč? Protože mě to hodně naučilo třeba i jako lidsky. Prostě 5 dní, prostě v 5 ráno někde sedět pořád s těma samýma lidma jako a mě už prostě, a ten David mě naučil spoustu věcí, já jsem vždycky usmíval. Já už jsem byl takový stakalej trošku a vždycky se ze mě dělal srandu, ale uklidni se, prosím tě, tohle.
Takže i ten přístup k lidem se změnil a všechno, že ty... Možná to, o čem mluvíte vlastně, že jestli jsem se změnil od té doby, možná je vlastně přístup k těm příležitostem, jak se něco jako přiučit. Že vlastně já, jako tam byla určitě nějaká taková jako pícha možná na něco, že jsem jako to, že tohle dělat nebudu, a tohle jako zase je dobrý a... A vlastně, že tady tuhle tu píchu jsem trošku ztratil. Trošku jsem si tak jako, nebo ztratil. Možná jsem tím získal. No. Co se týče té prezentace, vadí vám, jak o vás někdy třeba píše bulvár, nebo tohle, jak se vám tahle média věnují? No to já vlastně v naprosté většině, pokud nejde právě zrovna o to, že mě opravdu je to prostě nějaký hlavní partner prostě nějakého projektu, tak tomuhle se pokouším maximálně vyhýbat. Jako. Než chcete? Ne. Negooglíte se. No tak jako, okay, jako jasně se vygooglím, ale vygooglím se proto, abych věděl, co o mě napsali ty lidi, kterým já nic neříkám. Takže to proto vlastně se spíš googlím, než abych o sobě zjistil něco novýho. No vlastně jo, já o sobě zjistil něco novýho, protože jsem to nikdy neřekl třeba. Já jsem právě, když jsem se připravoval, tak jsem si četl nějaké články o vás, o vaší nové lásce a podobné věci, že jste si špatně vybral a takový jako zvláštní články to byly. No. A vlastně jak na vás tohle to působí všechno? No tak prostě, protože na mě to působí tak, že když jim nic neřeknete, nebo vlastně jim nedáváte informace, tak si právě potom berou z takových jako drobků, který někdo někde utrousil, nebo jak jim to přijde, nebo prostě z historie toho člověka daného jiného, jako, nebo mojí historie, rozumíte, že vlastně se začnou sbírat takový střípky a nikdy z toho nevzejde realita, prakticky. Vlastně nikdy jsem nečetl a bulvár v mojí rodině působil, mnohokrát zapůsobil jako vlastně strašně destruktivní věc. Na moji mámu zcela, kolem její... Vaše matka je Chantal Poulain. Tak, no a ona měla havárku, takovou vlastně dost nepříjemnou před, to už ani nevím kolik je let, ale to, co se stalo, jako opravdu ten hon jaksi, a ne jako seriózních novinářů, ale on jako těch právě, těch bulvárních, těch jako... To bylo úplně hrozný, to strašně ublížilo, i to úplně položilo. Ona udělala chybu, ale najednou to už bylo jako z nasilnici, to se prostě děje jako denně. A pak už psali úplný nesmysly, jako že to... Jako to už bylo úplně tak daleko, že mě to hodně vzalo. A já vzalo? No, prožíval jste to? No, hodně mě to vzalo, protože ona šla fakt psychicky dolů. Hodně. A já jsem prostě si v jednu chvíli řekl, že s těma lidma nebudu mluvit vůbec. Ale to bylo ještě třeba v době, kdy jsem se vůbec nevěnoval třeba televizní tvorbě, kde vlastně pro určitou propagaci nějakých věcí, které děláte, někdy to je prostě pro ně důležitý, ale nikdy neudělám víc, než musím. Tehdy vzniknul nějak tenhle ten vztah? Jo, ten vztah vzniknul určitě kolem tohohle. No. Takže je to trošku i vaši rodinu, protože vašeho tátu, Volka Polívku, taky bulvár nešetří. Třeba v souvislosti s alkoholem, když měl ty problémy s farmou a tyhle věci, člověk si asi přečet lecos. No, to je zase něco jiného, protože od vás zase nadsázku takovou, že kvůli němu by mě to takhle jako nevzalo. Mě to by to spíš jenom uráželo, ale když máte tu mámu, to je takový jiný vztah. Ona opravdu ji ublížili tehdy, takže to mě to vlastně... Od té doby mám k tomu velice chladný vztah. Jak se vlastně by v téhleté... známé rodině, která si letos užila i s bulvárem, se vším, jak se vám tam dospívalo, jaké to bylo vyrůstání? No, to je právě třeba vlastně na to jsem... To je právě ono, třeba během 10 let bych 8krát jinak odpověděl. Podle mě. Jako, tak to je, to tak jako, že ten vývoj tam nějaký u každého člověka je. A já musím říct vlastně s odstupem času, že mě to trápilo možná víc, než mělo. Kolikrát. Já jsem vlastně o tom... Nikdy jako nechtěl vlastně komunikovat, nechtěl jsem se svěřit s nějakýma věcma víc, než bylo zapotřebí. A hodně mě to omezovalo, protože jsem chtěl vždycky dělat všechno strašně za sebe a vždycky se vymezit vůči nějakým jako vlivům. A, což je vlastně dobře, ale já jsem byl k tomu jako opravdu přeháněl. Až moc daleko jste v tom šel. Až mám pocit, že mě to omezovalo v tom, kdybych se osvobodil od toho, kdo co říká nebo kdo si proč myslí, že něco dělám. Tak by to vlastně bylo snažší. A to mě docela trvalo, než jsem se ne snažší ve smyslu, jako že já bych byl svobodnější. Tehdy? Jo. Ne, že by bylo snažší jako nějak vytvářet tu kariéru. Na to jsem, no, už bych vůbec nikdy nepřistoupil, ale spíš bych byl svobodnější v té tvorbě a možná bych ji našel dřív. Vy jste mluvil dokonce o tom, že vám to bylo nepříjemné.
ta sláva okolo vás. No to 100%. Vyrůstejte v 90. letech s Bolkem Polívkou v Brně. To je jako... Těžko. Jaký to byl? Já si to nemůžu představit. No, tak každý podle svýho, ale prostě to opravdu to se prakticky... Dneska už se to trošičku uklidnilo, protože přece jenom ten spektrum těch lidí, který jako... Ale i tak to je prostě, toho pozná každý člověk jako v zemi, ale už je to jinak, mě je 30, jo. Ale když mě bylo prostě 14, tak já jsem s ním nemohl jít 100 metrů. To se nedalo. Takže to bylo takový, jako že jsme spolu nemohli... takže se v tom vyrůstalo, musím říct, že pro mě mnohem hůř, než bych chtěl. Jako mě to nedělalo dobře, musím říct. Ani pozornost jako ze strany jiných lidí, jako na moji osobu, když jsem byl dítě, kvůli tomu Bolkovi. Takže jsem dělal vždycky maximum pro to, abych něco dělal, jako co dává smysl, jako, abych si nějak jako vymanil tím činem svým. Třeba. A co vám třeba v tom pomohlo? Vy jste řekl, že jste šel v něčem až moc daleko. V tom, jak jste jakoby se asi trošku stavil na zadní vůči tomu, co bylo okolo vás, tak co to bylo? No, že jsem třeba vlastně strašně se omezoval, já jsem žil, dělal dramaťáčky, já jsem vlastně jako normálně fungoval a byl celý život v divadle a pak, jak jsem začal si někdy, já nevím, já to nedokážu takhle jako napřesno říct, ale vzniklo nějaký období někdy kolem toho 11. 12. roku, kdy už prostě to začne člověk vnímat, že se to prostě strašně těžko, takže já jsem se od té svý a začal jsem dělat úplně všechno, co se dalo. Jenom aby jsem prostě si dokázal a všem kolem dokázal, že to dokážu dělat za sebe. Ale kdybych se na to tehdy třeba vyprt, tak jsem mohl o spoustu věcí v té svobodě třeba nemusel přijít. Že bych je jako našel třeba dřív. Rozumíte? Že by to nebylo takový jako vlastně přesně stavění těch obranných štítů jako vlastně až moc. A kdy jste na to přišel, že to třeba bylo takhle špatně? Mě to napadalo, jako kdy jsem na to přišel, že to bylo jako špatně? To někdy asi až po škole, někdy po DAMu, až asi při té tvorbě samotný, když jsem se začal potkávat jako... Vy teď ostatně i s tátou hrajete, nebo hrál jste s ním v divadle? No, třeba... Teď nedávno jste streamovali z divadla Bolka Polívky. No, to je strašný. Vy jste k sobě měli vždycky blízko, nebo jak se... Jo, vždycky. Já mám pocit, že jak jste teď říkal, že jste šli po Brně spolu v 90. letech, takže to mohlo být takový, jako, že nevím, že jste možná k sobě trošku hledali cestu, nebo ne? Ne, já si myslím, že v té pubertě musím říct, že když jsem dělal skutečně opravdu úplně všechno jiného než divadlo nebo jako cokoliv, co by se toho dotýkalo, tak jsme asi měli od sebe nejdál, to asi jo. Ale jinak vlastně musím říct, že od vlastně té školy, kdy jsem jako dokončil tu školu, tak teď my jsme vlastně lepší a lepší přátelé vlastně. Ale vzniklo v období, to máte pravdu, někde kolem té puberty, snad osobní. Je to moc osobní? Ne, já jsem osobní takový, nejsem na sebe zvyklý. Takhle. Asi protože jsem fakt na té vestici už 6 týdnů a nikomu jsem nic neřekl prakticky, tak já se tady tak vylejívám. Jenom těm kytkám na zahradě. Jo, no jasně, to prostě málo kdy si... Váš otec vždycky docela otevřeně i do toho bulváru, ale vlastně všude jinde mluvil o pití a o alkoholu. No. Vadilo vám tohle někde? Ne. Protože vím, jako, jaký on v tom má vlastně, já vím, jako, není nutno mluvit, ale vím, jaký on k tomu má vztah a vím, že to prostě je vlastně opět další jeho nadsázka, že on prostě se moc s věcma jako nikdy nepáral. Mu je to jedno trošku, co se o něm píše. Jako. Myslím si, že herectví sluší, když si je člověk sám sebou vědomý. No. To je vaše věta. No. Co znamená být si sám sebou vědomý? No, to by se asi dalo napsat i knížka, možná jich už dost jako vzniklo, ale... Zkuste to v pár větách. No, jde o to, že vlastně přesně, jak jsme se třeba před chvilkou bavili o tom, že člověk dokáže přiznat, že třeba názory mění, anebo že se nějak vyvíjí, tak taková ta sebereflexe nebo sebe nějaký pochopení, že vlastně vždycky, když potom hrajem s těma dejvečákama a já zjistím, že spousta těch věcí jsou za hranicí nějakých rolí. Že vlastně si spolu pohrávají a pohráváme. Vlastně to je ten život, jakože, a to je mezi těma lidma. To je takový jako uchopení jiný, že to není jenom, že se schováte za nějakýho prostě tady, ten je prostě s kordem jako
a úchylnej a tenhle je prostě starý a movitej a že se za to schováte a jdete jako od sebe, ale vlastně jako v tom vědomí si sebe se myslel nejspíš tím, že vlastně když člověk věří tomu, jako že je s těma lidma v pohodě, tak, už se přes, tak už se přesto dá hrát divadlo. Takhle bych to řekl a zkrátil. Je to vždycky v tom kolektivu? Jo, no jasně, protože divadlo vzniká vždycky v kontaktu s tím, nebo moje divadlo, to divadlo, které dělám já, tak samozřejmě jako spousta druhů, jako, ale to divadlo, které já dělám, vždycky vychází z toho druhého. Ono je to asi hodně upovazené. Vy jste trošku introvert, no, introvertnější, nebo ne? No, jak kdy? Jak kdy? No, jasně. No, teď určitě. Já jsem přijel po 6 týdnech prostě z moravské vesnice, kde prostě celou dobu se hraju v Záhoncích. Takže teďka jsem takový jako zatichlej, ale určitě. Jako, když si vezmu, že znám lidi, kteří jsou extroverti, tak oproti něm jsem skutečně introvert. A neomezuje vás to nějak? No, určitě. To určitě. Stejně tak jako jejich extroverství. Jaká je vaše vůbec nejoblíbenější role na divadle, kterou jste hrál? Kterou jste třeba fakt jako pyšnej? No, já si málo kdy vylezu z divadla skutečně pyšnej na svůj výkon. To si myslím, že se neděje moc lidem, ale my jsme teď udělali třeba ty Přízraky v Dejvickém divadle. Jirka Pokorný to režiroval a já hraju s Melíškovou Klárou. A to si myslím, že se vlastně nějakým způsobem povedlo. No, jaký vývoj takovej právě. Jsme odehráli tu premiéru a během prostě 14 reprí se to fakt změnilo, sklidnilo a šlo se úplně jako... A fakt to vyrostlo. Stačí 14 repríz. Nebo 10 let. No. Ta hra vyrostla. A no, vy jste taky vyrostlo. No, v tom jsem vyrostl já, i Klára, ale i všichni, že nás to strašně prostě vlastně, že jsme to pokaždý řešili, jak to zlepšit a kudy jít. Jako na to jsem pyšnej. Zase spíš na to představení a že se to takhle proběhlo, než sám na sebe. Na Jatkách 78, tady kousek je napsaný na stěně, vnímej divadlo v sobě a ne sebe na divadle. Tam je na stěně taková, jen to, že to tak někdo načmáral, ale vždycky, když jdu kolem toho, tak je dobrý si to připomínat. Jsi tak sobě hodně kritický. No jo, to bych řekl. To bych řekl, no. Což je zase vlastně stejně tak jako introvert nebo extrovert, to může posílit nebo ublížit. Jako záleží, kdy to člověk dokáže využít. Nějak. Díváte se na svoje filmy, seriály a záznamy z divadel? No, ne. Záznamy z divadel určitě ne. To by tomu mohlo spíš ublížit, ale tak na ten film, jasně, tak člověk jde na premiéru, že nebo tak. Já se vrátím k tomu filmu ještě jednou. No. Vy teď v ČT, v České televizi hrajete ve filmu Anatomie zrady o Emanuelu Moravcovi. Vy tam hrajete nacistického důstojníka, který se jmenuje Walter Grecky. Tohle téma, to období, to vás oslovilo? Já celkově mám vlastně hrozně rád ty dobovky. Mně to přijde skvělý a vlastně, když jste se ptali, jestli se dokážu pochválit, tak si myslím, že mě dobovky strašně slušejí. Nacistická uniforma. Nacistická uniforma mě sluší. To si budem povídat. Ne, že bych ji nosil rád, ale sluší mi. A tady jako to v období, jak to říct, no on, to je právě vodo, že on prošel takovou další fází, že přichází nejdřív jako takový vlastně, a to nevím, co vždycky, když musím mluvit o nějakém filmu, nevím, co prozradit, co ne. Ale každopádně přichází vlastně jako takový student ještě prostě na té vojenské škole v Praze, jako a všechno je to v pohodě, pak přijde a už je vojákem. A potom už je německým vojákem, taky Wehrmacht, a pak přijde na konci války v SS uniformě, ale s úplně jiným názorem na svět. A zase jsme u toho vývoje, jako, že on jako přijde z té fronty a už to vidí trošku jinak, než to viděl na té škole, kdy prostě mu přišla ta válka fakt super. že to je přesně ono, že vlastně jak končí to v knížce, že takže já mám teď v okno, ale tam je právě napsaný, že končí většinou s obrovským potleskem a s úsměvem na tváři a s takovýma odchodama přesně, jsou všichni jako vlastně veselí. Že to vlastně takhle vždycky všechno dobrý končí s takovou veselostí. A on to tak nemá? On se vrátí... No on to právě je takový veselý a pak se vrátí a má na to jiný názor. Viděl věci prostě nějaký
a vidí prostě, jak jsou všichni, jak zdrhají, jak tam lítají ty papíry, jak to všechno pálejí prostě, jak vlastně končí ten svět, který on tak jako tomu věřil. A na těchhle těch věcech je vždycky hrozně dobrý hledat, jak by jako se člověk cítil, kdyby tam byl místo něj on. A hledat to dobrý vlastně na té věci, který on cítil to dobro v tom. Nebo nějaký prostě jaký pocit tý jako... Takže pro mě je vždycky dobrý na tom hledat jako sebe. A tohle bylo zajímavý, protože prostě každý vlastně chlap trošku mladý chápe, v něčem mně přijde, že takový ten pocit potom dobrodružství. Já jsem prostě přiučený spoustou vlastně nějakých informací a nějakým vzdělání, který je jako strašně důležitý. A lidma, který něco odsuzují a vždycky mě jako upozorňoval na to, že tohleto, ale jeho třeba ne. Že jo? A on to vidí jinak, on to vidí prostě jako pyšnej boj, prostě vrchol svého života, že půjde jako a bude bojovat za nějakou jako věc. Je to v tomhle tom třeba i trošku aktuální, nebo je, dá se z toho filmu něco vzít třeba pro dnešek i možná to, co říkáte? Protože ten film je přece o Emanuelu Moravcovi, no, o jeho zradě, o kolaboraci. No. Je to v tomhle něco, má to smysl pro dnešek? No mně přijde, že třeba moje téma v tom a to, co jsem si hledal hodně, je vlastně to, když člověk propadne v nějaké propagandě nebo něčemu, co se prostě vlastně zdá třeba jako dobrý řešení. My to máme dneska přednesený, jako, já neříkám, že v takové míře, že to přece jenom se snad neřítíme do žádné světové války, ale máme přednesený, že všechny těžké problémy se dají řešit jako jednoduchým způsobem. A tam to je prostě vlastně taky tak. Když člověk propadne té propagandě, tak se z něj jako stává vlastně spasitel světa, protože toto je vlastně správně a já to dělám všechno dobře, protože to... My to máme vlastně se, aktuálně je to v tom, že tyhle věci se neustále dějí a že Walter Grécky není jako Emanuel Moravec existující postava, ale jeho činy jsou vlastně věčný. Ta postava není reálná. Není. Walter Grécky není reálná postava. Ta je připsaná do toho příběhu, a do toho příběhu toho Emanuela Moravce. A jak říkám, no takže on vlastně není existující jako Emanuel Moravec, ale ty činy jsou právě o to, jako je vlastně jak je napsaný, tak to prostě fakt to je, to se může každou chvilku prostě zjevit takový člověk. Můžete s ním jít v tramvaji, prostě ten by to udělal stejně. Já si vždycky říkám, kdo by, nebo řeknu, teď pojedu domů, jako řeknu si, kdo by tady z nich, z těch jako lidí, z těch chlapů tady, udělal to, co třeba já bych vlastně někdy v životě udělal. Jako nějaký nacistický důstojník. Třeba nějakýho nacistického důstojníka. Třeba by to někdo ani nechtěl hrát, že jo? Nikdy. Tam to nevadilo. No tak mně to přijde, když si v tom jako vlastně člověk najde to téma, vlastně, tak to může být upozorněním, ne? To může být prostě realitou, to nemusí být. Jakože třeba to někde napíšou bulváru, že mě moc baví, a to myslím dokonce se stalo. Že jsem řekl, že mám na míru ušitou SS uniformu. Ano, to jsem četl. Ano. Oni řekli, že jsem náramně užíval hrát nacistu. A že jste si chtěl odkoupit tu uniformu. No, ale to je zase... To je asi pravda. Protože já si vždycky z každého natáčení beru nějaký něco. Mám tam tenisky prostě z běhacího filmu nebo tohleto, ale když vám někdo už je na míru nacistickou uniformu, kdyby měl celý život ležet prostě, tak mě to přišlo super prostě si to, ale to jsem nikdy neudělal, tak jenom aby to bylo jako vyřešení teda, že tak jsem si jako nemám doma nacistickou uniformu. Nemáte svastiku na zdi? Nemám, prostě ne, když na to vypadám. Na druhou stranu tady jste taky řekl, že vám nacistické uniformy sluší. Takže... Na druhou stranu prostě přesně, mám jí doma, prosím vás, a každý večer s ní chodím před večeří. Do zrcadla. Jo, do zrcadla. A když se bavíme o té podobnosti s Dneškem, možná, vy jste promluvil na jedné demonstraci Milionu chvilek v Liberci. Vadí vám dnešní politika? Nebo co vás motivovalo tam tehdy promluvit? Docela ostře. No, jasně, no. Já jsem totiž měl něco napsaného. Já jsem o tom vlastně, nikdy se mě na to nikdo nezeptal, ale já jsem měl totiž napsaný taky takový projev. A já když jsem viděl ty lidi tam stáli v takovém, prostě na tom sluníčku a mě to přišlo celý a říká, ježiš, já to prostě, a všichni právě měli papíry a četli ty svý napsané věci. Kam já tam půjdu a trošku to rozbiju, jako. Co se vlastně podařilo. Na druhou stranu jsem potom si říkal, že to nebylo úplně vlastně nejšťastnější jako řešení té situace. Ale
Já jsem prostě, já vlastně rozhodně jsem, nemůžu se jako vyhýbat odpovědi na to, že já na straně prostě názorů těch milionů chvilek naprosté většině stojím. Proto jsem tam byl a proto si myslím, že a tyhle ty akce jsou na můj názor důležitý, protože prostě cítím prostě ten zápach jako v tom království a to jakoby vidím jako, že se používají takový fráze, zjednodušují se věci, lidi nedůvěřují prostě odborníkům, nedůvěřují akademikům, nedůvěřují prostě, takže a já tady vlastně tohle to cítím a je to na dlouhý jako povídání a já to nechci prodlužovat, ale takže já jsem tam vlastně byl, protože vlastně jsem těm lidem, kteří tam stáli se mnou na tom náměstí, vlastně opravdu věřím, že chtějí něco změnit a že to nemusí nutně být jako. Ale já jsem to vlastně tehdy chtěl, nebylo to úplně šťastné řešení, ale chtěl jsem to trošku tam jako říkám, tady si všichni tak jako prostě mluví, říkám, tam půjdu a trošku to. No vy jste tam mimo jiné řekl, cituji, ty svině nás chtějí rozdělit a docela se jim to skoro podařilo a pak tam ještě padly nějaká hovada a podobně. No. Letoval jste toho, jak to bylo ostrý pak? Jo. Musím říct, že jsem já potom zalitoval, že vlastně, já jsem si moc v tu chvíli vlastně neuvědomil, jak moc je to použitelný proti nám. A já jsem, tak to byla moje krátkozrakost. V tom napsaném projevíčku tam nebylo jediné sprosté slovo, ale najednou, jak jsem řekl, já to rozbiju, tak jsem vlastně jednal příliš emotivně a vlastně samozřejmě, no, těch silných slov tam nebylo zapotřebí. Ale poselství bylo jasný, protože mimo to, že jsem řekl tady ty tři slova, což se samozřejmě vždycky dá použít právě proti mně, tak jsem řekl spoustu věcí, které pro mě zase dávaly smysl. Mluvil jste o rozdělení Prahy a venkova hlavně, o nějakém jako vytváření elit a podobně, to bylo asi ta hlavní myšlenka. To byla ta myšlenka, kterou jsem rozváděl vlastně v tom původním napsaném textu. A taky jsem mluvil o tom, že vlastně, že to není tak, že prostě Praha jako je vymezená, nebo Brno vůči Zlínu, nebo Zlín vůči Ostravě, jako, nebo Mikulov vůči... Mně se strašně nelíbí, jak se tady prostě potom... A tam jsem to cítil jako nejzávažnější téma pro sebe, protože já jsem prostě se narodil v Ženevě, mám francouzské občanství, rostal jsem v Brně, žil jsem v Olšanech u Rousínova na vesnici a teď žiju v Praze. Já si můžu dovolit říct, že to prostě takhle to rozdělení, když se na to tlačí, tak ty lidi to začnou takhle potom cítit. Oni se tím nechají jako vlastně svést, tím rozdělením. To je nějakým způsobem přitažlivý jako jednoduchá řešení komplikovaných situací. To je něčím způsobem přitažlivý a já jsem to chtěl vlastně tímhle sdělit, ale neříkám, no, nebylo to úplně se vším nejpovědnější. Chtěl byste třeba ještě někdy podobně vystoupit? Nebo jako... No určitě bych, jako já své názory mám, nepovažuji se za člověka, který nedokáže říct. Možná se zeptám jinak. Je vlastně dobře, aby lidé, kteří jsou známí, kteří mají ten hlas, jako jste vy, herci, zpěváci a podobně, aby tyhle ty silné názory třeba na těch demonstracích říkali. Nemůže to být trošku kontraproduktivní. Vy sám říkáte, že jste si vyslechl asi hodně útoků i na svou osobu. No, pravda je, že to je ono, no, právě. Kontraproduktivní, produktivní. Je to pravda, že se to dá udělat tak, že to prostě produktivní vůbec není. Já jsem měl jakoby pocit, že to je tam pro to náměstí. A vůbec jsem si vlastně v tu chvíli neuvědomil, že bych měl právě být decentnější a možná nezdělit tolik jako emocí. A tohle asi pravda je, že to jako rozhodnutí a vlastně skutečný slova patří profesionálům, jako odborníkům. Neříkám, že to vždycky musí být nutně politik, ale může to být jako člověk prostě s odborným názorem. Tak to je člověk, který by se měl nějakým způsobem, ale že se za nějakou skupinu lidí postaví někdo, kdo je slavný, to mě prostě nedělá problém. To se vždycky dělo a dít bude. Vždycky se postaví někdo, kdo je známý na stranu, jako na něčí stranu. To se dít bude, takže to já neodmítám. Na druhou stranu prostě jsem tomu chtěl dát takový punc a to nebylo dobře. No, takže to je vlastně to, co jsem vždycky... A nikdo se mě na to zatím nezeptal, možná, že jste se zeptal dobře a možná, že jsem špatně odpověděl, ale jako ty emoce do nějakého názoru, nějaké změny pravděpodobně patří mnohem míň, než jako vlastně nějaká rozvaha. Určitě jste odpověděl tak, jak jste chtěl, a to je úplně v pořádku. Ostatně přečteme si v komentářích, jestli to bylo dobře nebo špatně.
Jo, no, komentáře jsou většinou, to mě dekapitujou spíš, bych řekl takhle. No, tak uvidíme. Děkuju moc za rozhovor. Děkuju.